chtělo by to asi zapracovat na té pneumatice, co má dole paní. Zdá se mi unavená taková. Na mě působí opravdu jako paní, kterou náhodou potkám v obchodu, kde zrovna hledá slevy. Nemá šmenc, nemá jiskru. Nezajímavá, no. Paní, myslím si, že je důchodkyně. Paní bych typovala na 50 let. 66 let. Ježišmarja. 47 let. Kolem 48. 52, podle mě. To je síla. Mně tu přijde takový klasický řidič autobusu. Sedí, hodně jí, nic nedělá. Žádnej sex appeal. Myslím si, že takovýhlemu chlapovi to asi v manželství moc klapat nemůže. A ještě k tomu má pupek docela. Je takovej zapšklej. Pánovi bych tipnul kolem 50 let. Kolem 40 let. 45. 48. No 45. 45.